Bohuslavicích měli plné ruce práce vyznavači Petrova cechu. Máme tradiční výlov špakovského rybníka. Je to takzvané rybařské žně, to znamená výlov. Tak je to 18. výlov. Špakovský rybník skrýval pod svou hladinou několik druhů ryb. V našem rybníku chováme amury, tolstobíky, hlavně kapry, líny. Výlov není snadná záležitost, vyžaduje znalosti i fyzickou sílu. S výlovem nám pomáhají pouze členové rybářského spolku. Každý zátah byl pro přihlížející a zejména děti velkou podívanou. Součástí výlovu byl i prodej ryb přítomným zájemcům. Máme tu stánek pro většinu pro občany Bohuslavic, aby taky z toho rybníčku něco měli. No a prodáváme v podstatě všecku rybu, co se týče sortimentu. Je to mírně odstupňované a máme kilo kapra za 70 korun, aby lidi eventuálně si mohli nakoupit a i na Vánoce. Samozřejmě, že si dám taky rybu, protože jako vodnář musím mít rád ryby. Díky celoroční práci i obětavosti členů místního rybářského spolku nebude na štědrovečerním stole ani letos tradiční vánoční specialita chybět. Děkuji všem rybářům, kteří se na této každoroční žni jejich práce podílejí a přeju jim, ať je vždycky taková jako letos. Je třeba poděkovat našim sponzorům, obecnímu úřadu taky, protože ten se nemalým tým stará o nás taky. No a hlavně členům, protože bez těch členů bychom asi nezrobili nic. Mají to jako koníčka a jsem spokojený s jejich prací. Z Bohuslavic, Rada Nadoležilová.